Bratři a sestry, díky Pánu, že můžu znova vzít Boží slovo, znova vzít list Filipským a pokračovat, jednolitě pokračovat. Díky Pánu, že ty máš k dispozici, když požádáš Ducha Svatého, aby tě znova sám vzal na hloubku tohodle listu a při dalších promluvách dalších listů a dalších listů. Víte, nelžeme sami sobě. Jestli jsme už slíkli toho starého člověka, tak opravdu žijeme Kristův život. Jestli ne, tak nelžeme sobě ani druhým. Pán nenávidí ty, kdo si říkají, že slékli a lžou, že slékli toho starého člověka. Lžou sobě tedy a lžou i druhým. Je potřeba, aby jsme se všichni zpamatovali a činili pokání, protože Pán Ježíš Kristus zaslíbil a poslal Svatého Ducha, aby v posledním čase došlo k nápravě všech věcí v těle Kristově. Ne v církvi. Církev Pána Ježíše Krista, stvořená z jednotlivých údů, je velmi dokonalá. Bůh nebuduje něco nedokonalého. Lidé potom tělesné církve, v úvozovkách církve, nebo shromáždění, nebo denominace, nebo různý názvy, to, co dělá tělesný člověk potom, to je úplně o něčem jiném. Náš Pán sám řekl, ano, řekl to Petrovi, ano, Petře, ty jsi řekl, když jsem se tě ptal, za koho mě máš, a ty jsi řekl, ty jsi Kristus, syn Boha živého, ano. A já ti říkám, ano, řekl, a ty jsi kámen, ale ne na tom kameni, protože Ježíš je ta skála a na tom poznání té skály, on je syn Boha živého, na té skále já zbuduju svou církev a nic na světě tou církví nepohne. Ale 2000 let tady ďábel činil svou práci. Sám Pán říká, já jsem přišel, abyste měli život a měli ho hojně. Ale ďábel přišel, aby kradl, zabíjel a ničil. Já jsem přišel, abych lidem dal svůj život. Zadarmo svůj život. Dal jim evangelium, který jsem vydobil na kříži. Dal vám všechno. V okamžiku přijetí Pána Ježíše Krista jsem vám dal všechno, říká Pán. Ale ďábel přišel a udělal tady náboženství všech možných směrů. A proto Pán ve skutcích říká, nebe musí Krista zadržovat do příchodu, do jeho příchod, do nápravy všech věcí. A Pane Duchu Svatý, čiň svou práci rychle. Nebude to dlouho trvat. Křesťané se budou bát shromažďovat na veřejných místech. Proto nás Pán vyvádí s velkým předstihem. Děje se to po celé tváři země. Děje se to i v tomhle městě Praze. Děje se to v mnoha městech v téhle republice. Že Pán vyvádí svůj lid a shromažďuje po domích. Po domích. Jsou si všichni rovni. No ale kde máte apoštoly, kde máte všechny tyhle věci, jo, teď to musí přece. Pojďme dál. Pojďme si číst, aby si viděl, co Pán má připraveno pro svůj lid. Považoval jsem však za nutné, budeme pokračovat,
se Filipským 2. Považoval jsem však za nutné, jenom se kouknu, jestli ano, poslat k vám Epafrodita, svého bratra, spolupracovníka, spolubojovníka, vašeho vyslance a služebníka k mé potřebě. Tady je jméno, tenkrát se jmenoval ten bratr takhle. Dnes jsme posílaní. Dnes nás Pán chce používat. Posílá nás, jako posílal tenkrát. I teď nás posílá. Tam, kde pracujeme, tam, kde se pohybujeme, posílá nás. Záříš mezi těmi lidmi? Nebo si neseš stejný zkroušený život jako ty pohané kolem nás, který už pomalu nevědí kudy kam? Kde máš kotvu svého života, své duše? Uvnitř? Nebo čekáš utěšení zvenku? Toužil totiž po vás všech a byl znepokojen, protože jste slyšeli, že byl zesláblý. A v skutku byl zesláblý až k smrti. Ale Bůh se nad ním smiloval. A nejen nad ním, ale i nade mnou, abych neměl zármutek na zármutek. Můžeš říct, a proč se za něj nemodlil? Nemusel mít zármutek. Vy už jste tak hluboko někteří v tom oklamání tím falešným evangeliem prosperity i těch falešných náboženských obřadů, že opravdu už mnohem nerozumíte Božímu slovu. V skutku byl se slábý až k smrti. A Bůh se nad ním smiloval a nejen nad ním, ale i nade mnou, abych neměl zármutek na zármutek. Posílám ho tedy tím ochotněji, abyste se zaradovali, když ho znovu uvidíte a já, abych byl méně zarmoucen. Přijměte ho tedy v Pánu a s veškerou radostí a mějte takové lidi v úctě. Amen. Vždyť se pro Kristovo dílo přiblížil až k smrti a nasadil život, aby doplnil to, co chybělo ve vaší službě vůči mně. Ve vaší službě vůči mně. Náš Pán je úžasný. Náš Pán je nádherný. Jenom teďko chci odbočit. Víte, dejte si pozor, co ďábel dělá na těch shromážděních prosperity. Co dělá i v téhle zemi. Je to hanba o tom jenom mluvit. Kdejaký rádoby křesťan, hlavně, aby byl vepředu, aby o něm se vědělo, aby o něm se slyšelo. Hlavně je to taky hodně z ciziny krmený. Tenhle byl v pekle, tenhle byl v nebi, tenhle byl v pekle, tenhle cestoval tam a rozmlouval tam a byl tam na exkurzi, prováděl ho sám Pán Ježíš. Já vám něco povím. Už mnohokrát jsem to v těch promluvách čet, ale ať to slyšíš ještě jednou, nebudeš mít výmluvu. Znám člověka v Kristu, říká tady ve 2. Korinským. Pavel to říká, znám člověka v Kristu. Mluvil o svém vnitřním člověku, který byl před 14 lety vytržen až do 3. nebe. Nevím, zda v těle, nevím, zda mimo tělo, Bůh to ví. A znám takového člověka. Zda to bylo v těle nebo mimo tělo, nevím, Bůh to ví. Který byl vytržen do ráje. Do ráje. A uslyšel nepopsatelná slova. Nepopsatelná slova. Neboli věci, neboli tajemné věci, která člověku nepřísluší mluvit. Nepřísluší mluvit. Tím to skončil. Nepřísluší mluvit. On toho věděl mnoho, ale dnešní oklamaní ďáblem, to by se to mnohdy možná některým z vás nelíbí. Protože si představujete, že život s Pánem je o zázracích, o divech, o nějakých takových pocitech. Ne. Život s Kristem je reálný, nádherný, nadpřirozený. A
a můžeš žít mezi pohany. Je to tajemství našeho života. Kristus v nás, ta naděje slávy, která člověku nepřísluší mluvit. Ani pánům Kopelandům, ani, já nevím, jak všem těm, co se chlubí, těch mnoha set tisícových poslechů. Jsou to vůdci, slepí, kteří vedou slepé. Vzpamatuj se, protože to pokračuje. Takovým se tedy budu chlubit, ale sebou samým se chlubit. Takovým se tedy budu chlubit, ale sebou samým se chlubit nebudu, jedině snad svými slabostmi. Slabostmi. Amen. A pojďme dál. Vždyť pro Kristovo dílo Filipským znova závěr 2. kapitoly. Přiblížil se až k smrti ten bratr, kterého poslal Pavel, a nasadil život, aby doplnil to, co chybělo ve vaší službě vůči mně. Marné spolehání na tělo. Dále pak, bratři moji, radujte se v Pánu. Psát vám znovu a znovu totéž mi jistě není zatěžko, a pro vás je to bezpečné. Dejte si pozor na ty psy. O kom je tady mluveno? O nevěřících? O křesťanech. Dejte si pozor na ty psy. Dejte si pozor na ty zlé dělníky. Dejte si pozor na tu rozřízku. Pravá obřízka jsme přece my, kdo sloužíme Bohu duchem, chlubíme se v Kristu Ježíši a nespoléháme na tělo. Ano, jak jsem říkal v té minulé promluvě, křesťanem není ten, kdo jim navenek a naparuje se v těch křesťanských shromážděních nastrojenej, naparáděnej. Šíty kampre. Znám pár takových pastorů z jiných zemí. Přišel čas, aby se sloužili svému lidu. Tam, kde jsou pronásledovaní. Tenhle národ už chlubily nepotřebuje a zlé dělníky už vůbec ne. Pravá obřízka jsme přece my, kdo sloužíme Bohu duchem, chlubíme se v Kristu Ježíši a nespoleháme na tělo. Ačkoliv právě já bych mohl spolehat na tělo. Zdáli se někomu jinému, že může spolehat na tělo, já víc. Teď je tady mluveno a každý z nás jsme něčím prošli. Čím jsi prošel, aby si se dostal do bodu, kdy opravdu záříš těm lidem, kde pracuješ, kde se pohybuješ, s kým mluvíš, koho i vedeš nějakou dobu za Pánem, a pak mu říct: teďko, jdi sám. Rozvázal jsem tě a teď jdi sám. A kam mám jít? Teď jdi sám za Krista. Za Kristem. Šíty kompre. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všechno považuji za ztrátu vzhledem k nadřazenosti poznání Krista Ježíše, mého Pána. Pro něj jsem to všechno ztratil a pokládám to za hnůj, abych získal Krista. Díky Pánu. Získal jsem Krista. Mnoho věcí jsem musel opustit. Ale získal jsem Pána Ježíše Krista. On je můj život. Můžu říct, a můžeš to říct přece taky. Já Boha nevěřím, já s ním žiji. Ráno s ním vstávám, večer s ním ulehám. Mluvím s ním každou volnou chviličku. Amen. Abych byl zhledán v něm, v Kristu, proměněný. Nemá svou spravedlnost, která je ze zákona, ale tu, která je skrze víru Kristovu. Skrze víru Kristovu, neboli v Krista. Tu spravedlnost, která je z Boha a spočívá ve víře.
abych poznal jeho i moc jeho vzkříšení a účast na jeho utrpení. Beru na sebe podobu jeho smrti. Abych snad dospěl ke vzkříšení z mrtvých. Běh k nebeskému cíli. Ne, že bych již dosáhl, anebo již byl dokonalý, ale ženu se vpřed, abych přece jen uchvátil to, čemu jsem byl uchvácen Kristem Ježíšem. Díky Bohu, že Pán Ježíš, můžeš to říct, tě uchvátil. Uchvátil tě. Je to tvůj život. Ty ho nechceš zklamat. A když ho zklameš, tak je tě to tak líto. Můžeš dělat pokání hned vteřinu potom, když ho zklameš. Máš volný přístup do svatyně a do svatyně svatých. Máš přístup k tomu oltáři až dovnitř, do toho příbytku. Protože miluješ Krista. A kdo miluje Krista, náš Pán nám zaslíbil, že veme Otce a zřídí si u nás příbytek. Vrať se k těm promluvám předtím, kdy jsme hovořili o příbytku. Bratři, já nemám za to, že bych již uchvátil, ale činím jedině, zapomínaje na to, co je za mnou, vztahuje se k tomu, co je přede mnou. Vztahuji se k tomu, co je přede mnou. Ano, zapomínám, co je za mnou. Ale nemůžu mlčet mnohdy, když vidím, jak vepředu ty gurové, jak vepředu ty falešní vlci, ty hltaví vlci si stoupnou a se pýchou, arogancí a kolikrát i hněvem a se zákonnictvím a farizejstvím se postaví před ty upřímné, který nic jiného nepoznali a myslí si, že to je ta pravda, kterou slyší. Poznal jsem, že křesťané, kteří jsou takhle vedení, jsou nesmiřitelný. Nejsou schopní prokazovat dobro a odpuštění. I když o tom pořád mluví. Nejsou schopní činit pokání, protože nevědí, co to je pokání v duchu. Ano. Ženu se k cíli, k vítězné odměně Božího povolání z hůry. Ano, nesu. Vzhůru v Kristu Ježíši. Všichni, kdo jsme dospělí, tedy smýšlejme takto. A jestliže v něčem smýšlíte jinak, Bůh vám zjeví i to. Neponižuj se. Jestli jsi přijal Pána Ježíše Krista, dokonči tu výměnu. Odvrhni toho starého člověka, to staré kamenné srdce a přijmi to masité srdce. Vstup do toho příbytku, který ti Pán připravil tady na zemi. Ve tvém vnitřním člověku. A tam se můžeš setkat. Tam je, v tvém srdci je nebe. Tam se můžeš setkat s Pánem Ježíšem Kristem i s naším nebeským Otcem. Jsme přece postaveni vysoko na všechny mocnosti. Jsme posazení společně s Kristem. Vedle našeho Pána. V tom, k čemu jsme došli, pak následujme stejné pravidlo a smýšlejme stejně. Následujme, neboli pochodujme, neboli utíkejme. Bratři, následujte společně můj příklad a všímejte si těch, kdo chodí podle našeho vzoru. Bratře, ty jsi nějakej pyšnej. Ďáble, už zmlkni v těch bratrech a v těch sestrách. Je to falešné, jsou to falešní démoni, který vás takhle krmili. Musíš už konečně povstat. Musí už tady někdo konečně říct. Ne, nenechávat to jehovistům, mormonům, všem možným rádoby náboženským sektám. Musí tady povstat někdo, bratr, sestra, a musí říct, všímejte si, jak chodím v Kristu, všímejte si našeho příkladu. Ďábel kradl, zabíjel a ničil.
A křesťané jsou v malostech svého malého údajně života odsuzováni. A zákonníci a farizejové se nad nimi povyšují. Neboť mnozí, a dnes je to obzvlášť aktuální, tenkrát plakal apoštol Pavel, neboť mnozí, o nich jsem vám často říkal, to mluvil o křesťanech, nyní vám říkám s pláčem, chodí jako nepřátelova Kristova kříže. Jejich konec je záhuba, jejich Bůh břicho a jejich sláva v jejich hanebnostech. Ti myslí na pozemské věci. Ano, učí ty takzvané, dají jiná evangelia, jim dává ďábel. Prosperitu, úspěch, tělesné věci, tělesná požehnání. Jejich konec je ale záhuba, jejich Bůh břicho a jejich sláva v jejich hanebnostech. To je o křesťanech. Ty myslí na pozemské věci. Ale naše občanství je ovšem v nebesích, odkud také očekáváme Spasitele Pána Ježíše Krista. Ten promění naše ponížené tělo, aby bylo podobné jeho slavnému tělu podle té moci, kterou je také schopen podmanit si všechno. Proto, moji milovaní, vytoužení bratři, pořád čteme Filipským. Moje koruno, radosti a koruno, takto stůjte v Pánu milovaní. On to psal ne všem, kteří si otevřou Bibli, ale psal to těm, nad kterými neplakal, ale který byli pro něj radostí. Prosím, neboli vyzývám, nemusí, to jsou jiné jména dneska, vyzývám tu a prosím tu, aby byli stejného smýšlení v Pánu a žádám i tebe, věrný, neboli pravý. Je tady napsáno věrný, tedy pravý, spojenče, pomáhej jim. Oni přece spolu se mnou bojovali v evangeliu a také Klement. Máš kolem sebe nějaké podobné bratry a sestry? A nebo jste v tom stereotypu, už je konec, ty stereotypy. Pán už vás opouští. Ještě to občas zkusí. Vrací se k vám. A viděte, lidé můj, pojďte na tu skálu. Pojďte. Ale oni nechtějí. Mnohí nechtějí. Zlížej se v tom, jak jsou slavní, jak jsou vyvyšovaní, jak jim ďábel dává ty falešné divy a zázraky. Půjdeme dál. A s mými ostatními spolupracovníky, jejichž jména jsou v knize života. To není myšleno, Pavel nemyslí spolupracovníky. My jsme staršovstvo, my jsme tady, co řekneme, my to platí. Takhle to Pán nikdy nezamýšlel. Biskup, pastýř, to mají být strážci ovcí, strážci evangelia, strážci pravého evangelia. Proto Pán říká, radujte se v Pánu. Vždycky. Znovu říkám, radujte se. Vaše vlídnost, ať je známá všem lidem. Pán je blízko. Vlídnost Kristova. Jak jsem říkal na začátku, myslím. Poznal jsem jednoho. Říkal si pastor. Ale to je příznačné. Pastor možná je, ale pastýř ne. Vlídnost. Nevěděl, co to je. Tvrdost, zákonitost, to znal velmi dobře. A takových vůdců je po celé tváři země hodně. Pán se na vás chystá a dává vám šanci. Je to o mně? Tak jdi na kolena a pros Pána, aby tě zachránil. I když si myslíš, že máš všechno, už si dávno pad. Pán mě v těch promluvách
dává vždycky promlouvat ke konkrétním lidem. Ne tam, kde jsem byl já, protože ďábel jedná, on je zloděj, jedná všade stejně, krade, zabíjí, ničí, vylučuje, pomlouvá. Hlavně ti, kteří se rozhodli jít tou úzkou cestou a znají, opravdu nevidí, nechtějí vidět už nic jiného, než toho Ježíše samotného. O nic tedy nemějte starost, ale za všech okolností své žádosti skrze modlitbu a prosbu s díčiněním oznamujte Bohu. A boží pokoj, který převyšuje všechen rozum, bude střežit vaše srdce, neboli vašeho vnitřního člověka, i vaši mysl, tedy vaši duši v Kristu Ježíši. Závěrem, bratři, cokoliv je spravedlivé, cokoliv počestné, cokoliv spravedlivé, cokoliv čisté, cokoliv milé, tedy tam je ještě pravdivé, cokoliv milé, cokoliv má dobrou pověst, je-li nějaká ctnost, nějaká chvála, o tom přemýšlejte. Čemu jste se naučili a přijali, co se slyšeli a viděli na mě, to dělejte a Bůh pokoje bude s vámi. Další podobný verš. Může to ten tvůj vůdce říct? Ten, za kým jdeš, čemu jste se naučili a přijali, co jste slyšeli a viděli na mě, to dělejte a Bůh pokoje bude s vámi. Když budu vidět člověka, který nese Kristův život, půjdu za ním, protože budu vědět, že před ním jde Pán a že se můžu na toho bratra, na tu sestru spolehnout. Velice jsem v Pánu se zaradoval, že nyní konečně znovu rozsvětl váš zájem o mne. Mysleli jste to sice již dříve, ale neměli jste příležitost. Neříkám to kvůli tomu, že bych měl nedostatek. Teďko vyzývám všechny ty vůdce, ty, který jste krmení s těmi desátek starozákonní nařízení. Už neplatí v nové smlouvě mezi bratry a sestry. Čtěte skutky, jak měli všechno společné, jak dávali do společných věcí a pak rozdělovali, jak kdo potřeboval. Čti dál v Novém zákoně. Vždycky v první den poneděli se rozhodni, co budeš moct dát ten týden do na společnou. A z toho potom rozdělujte. Kde jsou ty desátky? Ale teď okrádáte na desátcích. Víš, ďáble, že jsi skončil? A teďko, jestli jste živi z těch desátek, dejte si pozor. Protože čtu Boží slovo. Neříkám to kvůli tomu, to říká apoštol Pavel. Je to o tobě? Je to o tvém společenství? Neříkám to kvůli tomu, že bych měl nedostatek. Já jsem se totiž naučil být za všech okolností spokojen, neboli soběstačný. Umím být pokořen, umím také mít hojnost, jsem zasvěcen do všeho a každým způsobem být sytý i hladový, mít nadbytek i nedostatek. Vidím některý ty evangelisty prosperity. Všechno mohu, neboli všechno zvládám v Kristu, který mě posiluje. Udělali jste dobře, že jste se stali spoluúčastníky mého soužení. Vy filipští, vy pražští, vy kladenští, vy bratislavští, můžu mluvit dlouho. Přece sami víte, že v počátcích evangelia, když jsem vyšel z Makedonie, se žádný sbor se mnou nepodílel na výdajích a příjmech, jedině vy sami. I do Tesaloniky jste mi přece více než jednou poslali na mé potřeby. Ne, že bych toužil po darech, ale toužím po ovoci, jen se rozhojňuje na váš účet. Dostal jsem tedy všechno a mám nadbytek, jsem plně zaopatřen a když jsem přijal od Epafrodita to, co jste poslali, tu líbeznou vůni a vzácnou oběť příjemnou Bohu. Můj Bůh
pak podle svého bohatství slavně naplní každou vaší potřebu v Kristu Ježíši. Našemu Bohu a Otci tedy buď sláva na věky věků. Amen. Pozdravte, ano, já teďko pozdravuji všechny vás svaté v Kristu, kteří máte uši k slyšení, co slyšíte skrze ty promluvy. Pozdravuji vás, bratři, kteří jsou kolem těch promluv a sestry. Pozdravuji vás. Pozdravuji i vás já. Pozdravuji vás všichni svatí. Milost našeho Pána Ježíše Krista, ať je s vámi. Amen. Toužím po vás. Miluju vás. A modlím se za vás. Modlím se i za ty, kteří ještě nemají uši k slyšení, protože mají uši ještě otrávené nebo zacpané tím evangeliem náboženství, různými evangelii náboženství, různými evangelii učení větrů, různými ty evangelii prosperity, divy a zázraků, aby vám Pán dal uši k slyšení evangelia očištěného o 2000 letech, očištěného od ďábla a jeho zvratků. Ať vám Pán mocně požehná. Amen. Jste milovaní. Jsem spoluvičně s vámi a těším se na příchod Pána Ježíše Krista. Amen.